Tak lidi, teď je černá scénka, teď vám za chvilku pustím video, kde jsme vyhráli s Redim, je to záznam ze streamu. Doufám, že se vám jako to, ten záznam ze streamu bude líbit. A my jsme hráli stream a hraju, dokud nevyhraju. Jo, by the way, už choďte na ty streamy. Každý pátek ve 20.00 je stream. Do 22.00 minimálně, takže tam vždycky přijďte a jo, já už to nebudu dál okecávat a příjemnou zábavu. Jenom jsem si tě vypnul, abys tady nebyl dvakrát slyšet. Wow! Aha. Řekl jsi to jednou. Ty logo, to je level IQ 200 000 možná. Ne 200 tisíc, ale 200 milionů tisíců. Jsem to kurva řekl. Letí sem typci? Já nevím. Tam se někdo naletí asi. A měj očka na štipkách, nebo jak se to říká. Jsem vážně někdo naletí. What the heck? What is this hack? Co používáš za hacky? Používal jsi někdy hacky? V čem jako? Jako v nějakých hrách. Nebo krekoval ne, jsi někdy něco? Ne, proč? Jen tak. Chceš pumpovačku? Tak já píše, když mě nějaká hra bavila, já jsem byl nej do toho dát ty prachy, a když mě nějaká hra nebavila, tak jsem ji prostě nehrál. Wow. Máš smoly? Jo. Kolik? Už jenom jeden. OK, dáš mi ho? Jo. Ajajaj, já jsem vypil shield. Snurpa. Ajajaj, já jsem vypil 53. Ty jsi zlej a proč jsi mi ho nenechal? Protože jsem viděl, že si něco najdeš. Kam dáš mi smola? Tady ho máš před vilou. To je před mílou. Tady je míla. Vidíte, jak nebyl ochotný mi dát ten big shield, proto si musím vychlastat svůj. Já jsem si říkal, že něco najdeš, takže... No jo, ale nikdy nevíš. A takže ty si radši... ten... Jak lakomé? Oh my god. Tady byly dranoše. Jak jsi mě to nazval? Já tady nevím video. Tak jako dávej si bacha na to, co říkáš. Hele, miníčka. Bude vzít. Wow. Mám 5 bombouří a miníčko. OK, už jich mám. Okay. To se házíš? Ne, neházíš. To zbyl ty? To zházel ty? Co? To zházel ty granáty? Jaké? Tady prostě vletěly granáty. Oni tady sami od sebe vletěli. Kdy granáty lítají. O můj svět. Kámo, dej mi tu pumpu, prosím. Děkuju. No jasně, tak to já nevezmu. Co máš všechno pro tým? No. Ne, vem si to, já se jenom ptám. Ne, já stejně jsou sniperkou neumím, takže si to ne. Já mám pro tým 50 kový shield a metky. Pro tým 10 bandáží a 2 mini shieldy.
Tak podělej do zóny, ať to moc nevyužijem. Asi jo. Asi jo. Dělej, pojď do zóny, neřeš to. Ty vole. Tak běž přes to, přes gásku a já jdu. Však jo, protože tam je 50 kvej shield. Jo, super. Který můžu vzít já, ať mám dva. Oh my god! Tady je zase další 5 bandaží, takže jich mám 15. Modrá pumpovačka. Fakt? A nechoď tam. OK, stejně mám snipu. A co máš ještě? Snipu? Broku? Rychlopalnou? Šedou broku a zelenou M-ku. A rychlopalnou nebo? Co je rychlopalnou? Nebo jak? Tak no tak jako můžeš mít pumpku šedou. Může tady jenom jedno dildo. Kámo, tak můžeš mít tady šedou pumpku, se ptám. Jo. Co? Jo. Ne, nemůžeš. Šedá pumpka existuje. Zelená pumpka, no, zelená pumpka. Kámo, šedá pumpka přece neexistuje, zelená. No tak možná ves to safe world, ale tady ne. Tady existuje. No, existovala. Možná ji oddělali, ale... Sice jsem ji dlouho neviděla, ale podle mě existuje. Vždyť oni ho oddělali. Z nástupem modré? No. Ne. Já jsem viděl modrou šedou to na jednom místě. Počkej, co? Že jsem viděl modrou a šedou na jednom místě. Jo, ty jsi viděl šedou pumpku. Jo. Teďka po updateu. Tak proč to třeba nevyfotil? No ty vogo, tak když jsi to neviděl, tak 50 tisíc her, nebo já kolik. Třeba 100 her si to neviděl, tak asi to je vzácnost. Mm-hmm. Počkáš? Já jsem ještě těžil nějaký materiály. Ať se od sebe na to nějak moc nevzdalujem. Vidíš nějaký typky? Já nevím proč, ale mám pocit, že se prostě Že co? Já nevím proč, ale mám pocit, že se Že se co? Tak jak to, že se vymlouváš tou šedou pumpkou, mám pocit. Nevymlouvám. Já jsem prostě viděl bych... po updateu šedou pumpku. To Big Shield, jestli chceš. Tak já mám dva. A máš pak místo ještě na třetí, nebo ne? Asi ne, že? Ne, to bych tady musel něco nechat. Vidím asi modrou Eminu. Někde z Ečka jsem slyšel snipu. A já vidím typky, víš? Aplikace. Jo. Pšt. Kde jsou? Jo. Sestav se. Jsou na tamtom domku. No, v něm už. Dva týmy tam jsou. Jo, já vím. Počkáme, až se dobojujou a pak ten druhý se jednem. Protože se budou healovat. A nebo chceme počkat. Kdo si myslí, že zdechne? Snipe jedno na těch schodech, který stojí. A on nestojí, on se hýbe. No tak vidíš. Jak noklej. Ne, tak není. Tam by jeden stojí. Na schodech. Který? O, už se hýbou, no. Teď stojí. Už se hýbe. Tak sorry, já sleduju oba dva týmy. Knoktý. Hit do jednoho. Jeden je knoklutej. Tak oni by ho možná vyhráli. Sejmeš ho? Nebo sejmeš ten OK, no tak ne. Fuck say.
odkaď? Zezadu. Ne? To není zezadu. Odkaď? To byli ti typci. Oni tě viděli? No tak asi jo. Ou, kámo, máš mol? Jo, jo. Dáš mi? Nebo dva. Dva? A pak zaběhni pryč. Zase další dva týmy, kámo. Pojďme se přiblížit trošku. Máš ještě smoly? Jo, jeden. No, dobrý. S tady těma nahoře bude build fight, myslím. S kterýma? Oba dva jsou nahoře. Ale, no, s těma všemi. Kámo, teoreticky bychom jim to mohli zničit, oni... Pojď do zóny. OK, oni stejně musí jít za náma. Tam si na ně počkáme. Oni se nalutěj a... Tak my se... Nahytujou se a... A když tak poskakuj a choď levá prava, jako doleva doprava. A tě nesnajpou. Oni už vycházejí a oni se skakujou do čili, oni se ještě z toho... Ale zóna není tak rychlá, ne... Tak stejně jako my. Mhm. Postavíme si tady na to... Postavíme se tady na to jedné střeše to. Já letí gliderem. Kámo, oni jsou tady ku nás, víš? Kde? Jdeme rašnout? OK. Kde? Skáre, jo, když tak. Dáš mi small shield? Jo, jo. Dáš mi medkit? Nebo jestli máš, nebo... Počkej, ten presadku je mi ne... Mám medkit. Jo, tak mi hoď, prosím. Hodil jsem? Nehodil. A, sorry. Když tak si vem tu zelenou, tu. Možná bychom měli něco postavit. Co zelenou? Jo, zelenou Emily si. Tu. Nemáš na B dobroky? Dobroky? Jo, mám 162. Tady máš... Můžu editovat? Jo, já si počkej, ještě si přebuju z kara, no a můžem. Nice, to vypadá se tím dobře. Sice jsme potkali jenom pár lidí, ale... Ale my jsme tam potkali asi 3 nebo 4 týmy, jako. My... Jo, ale máme dohromady jeden kill. Už byli mrtví. A máme tak jeden kill. Ale to je jedno. Dohromady. A to se nikdo neptá. A možná všechny, ale... Nikdo. Pojď do středu na nějaký baráček a tam si postavíme Tauru. Ty máš port Tauru. Teda port Pojď vyskoč. Tam běží typci. Kolikáce? 110. Cca za tím domem. Jo. Pojď na ten druhý dům. Tak jo. Nemají snipe, já si pro ní jenom skočím, jo, a hned jdu za tebou, počkej. Jo. To jsou dva noskyni. Mají bagly? Jo, klasicky, ale. Počkej. Oni nás viděli, myslím. Hnedka. Ty, on padal a... Hit. Jdeme rushnout. Okej, počkej. Počkej, já si ještě přebiju. Ne, kámo, to není zajímavý, proč... Fuck you, man.
jar, you say? Máme launchpad, máme. Žigulika máme. Kámo, oh, tolik smolů, wow. Kolik je to medkit? Musíš jít medkit? Jeden, ale tady máš druhý. Oh, fuck ne. Medkit. Já beru smoly. Kámo, 4 medkity tady jsou. Kámo, co mám říct, 7 smolů? Před náma se staví bejska, kámo. 7 smolů nebo 1,50? Počkej, nevylízej, nevylízej, je před náma bejska. A je tam někdo? Jo, jo, jo. Kámo, chtěl jsem jenom říct, že tam ten kill, který si chtěl, měl být můj pát, jsem mu dal hitku. Já ho vidím, on je tam dole. Já vím. Šestý. Teď se snažím jít nahoru. Můžu si sejmeme vzít jeden medkit? Kámo, já si vezmu jeden medkit, jo? Sejmeme jim to dole. Jo, já si vezmu medkit. No a tady si vem smoly. Vem si smoly. Já si vezmu medkity. Jo. A smoly tam máš. Kolik? Na to 5 životů já na ten medkit seru. A pak si vem byka. Kolik máme medkitů? Už jenom vem si byka. Už jenom ty 3, že? Ty, vogo, to mu prosvítil skoro mezi... Jo, kamo, víš, to jsem nesnašel. Kámo, víš, co jsem nesnašel? Já jsem dal prostě týpka a pojď vyskoč. A víš, kolik, ono mu to proletilo mezi nohama. Pojď ještě jedno. Ještě jedno. Piu. Jsou tam? Kámo, oni už tam nejsou. Kámo, oni už tam nejsou, buď jsou nahoře. Jinak za chvilku musíme do zóny. A jo, vlastně zóna. Vidím týpka na kopci. Jde. Víš o tom, že tak, oni zdrhali. No to jsou oni. Kámo, to jsou oni. Týpek launch prdíve. Jo, když tak já mám launch prd, jo. A ohýnek. Já sem postavím ohýnek. Kámo, on jak si vzal ten? Jsem postavím ohýnek, jo? Okej, okay, ale my už stejně půjdeme, jo? Já potřebuji jenom 5 životů. Kámo, oni mají tu portku a jim se to zničilo. Máš prdnem se? Počkej, tam je typek. Máš prdnem se? Hetka. Máš prdnem se? Počkej, hetka. Pojď. Okej. Okay. Ta mrtvola je ode mě. Tak jdem pro ty věci. Fialovej scarf. Oh thanks. Za to, že jsem mu dal hetku, beru. Už mám 4 týpce asi tady nad náma. Tak kde jde? O mě? Ti co rašujou? Jo, tak my dáváme zpětnou vazbu, okej? Okay? Kill! Yes! Výhra! Kámo! Streamujem hodinu a výhra! Easy! Easy! Easy win! Oh můj bože! Sice to není jako nejlepší. Kolik máš killů? Okay. 4. Já 1. Tak lidi, děkuji vám za sledování toho videa. A jo, tady ta výhra se nám povedla. Hráli jsme s Redim stream a hraju, dokud nevyhraju. A jo, povedla se nám. Ještě jednou se vám omlouvám za to, že jsme... že se to seká. A jo, a nezapomeňte na to. Každý pátek ve 20:00 na Twitchi. V popisku a máte. Takže jo, čau.